Dámy, vážení pánové, dovolte mi přivítat vás tady u nás v Dášnickém centru na první přednášku v cyklu IDDF. Dnešní první přednášku nám přinese pan doktor Balaš Komorovci a dozvíme si něco o obyvatelích zahrnitelů na Dášnické říši. Já nebudu dále užívat, přidám přední přednášku a přidávám tady slovo panu doktorovi. Děkuji, dobrý den. Já vás vítám tady v zařízení, které jsme vybudovali za účelem, abychom prezentovali to, co je u nás to exotické, to znamená Římany. Proto dneska zahajujeme tento jako letošní přednáškový cyklus právě tím, co je méně tematicky přítomno možná tady v této budově, ale co vlastně je nezbytnou součástí toho historického obrazu té doby, to znamená těmi jejich protivníky Germány. Ten svět, do kterého nás vlastně, jak to návštěvnické centrum, ta budova, všechno, co tady ukazujeme, taky to moje dnešní povídání zavádí, je dobou, kdy ten evropský kontinent je rozdělen víceméně na dvě zhruba rovnoměrně rozsáhlé části. Na tu část, která v této éře spadá do území Římské říše, a potom na tu část za hranicemi. Za hranicemi Římské říše žijí ti, kterým říkáme Germáni, o kterých se dneska budeme povídat, kteří nežijí v těchto podmínkách, ale v značně odlišných. Určitě ale budeme i dneska mnohokrát narážet právě i tady na tento svět, na ten svět Říma, na ten svět římských provincií, a pokusím se vám to i vysvětlit, jak moc vlastně tento svět je důležitý pro vývoj toho germánského, té germánské Evropy, a zároveň se pokusím i trošku vysvětlit, jak vlastně se tyto dva světy protnuly, protínaly, ne jenom jednou protnuly, ale průběžně se protínaly, a ukážu vám i nějaké konkrétní archeologické stopy tady toho protnutí tady v tomto našem regionu. Já jsem si původně trošku myslel, že budu jako povídat o Germánech velmi ze široka a ve velkém historickém průřezu, pak když jsem se nad tím trochu zamýšlel při sestavování těch obrázků, tak jsem zjistil, že to vlastně prakticky není možné. To bychom tady museli vést mnohahodinový přednáškový kurz a měli bychom mít ten časový rámec velmi široký, takže já budu spíš jenom trošku jakoby bodově skákat po jakémsi úvodnímu historickém exkurzu, spíš ukážu potom něco z toho, co vyloženě se nám daří v posledních letech, desetiletích i nacházet v zemi tady, zejména na Jižní Moravě, přesto, že, jak jsem ukazoval na začátku, ten svět germánský, ten svět neřímský tehdejší je velmi rozsáhlý a geograficky a samozřejmě i ten časový záběr by mohl být velmi široký. Tato mapa, které se pak dostaneme až úplně na konci mého povídání trošku detailněji, to je mapa, kterou tady ukazujeme, když vykládáme o tom, kam se dostali Římané na našem území v rámci vojenských operací spadajících do období markomanských válek, to znamená, že v druhé polovině druhého století. Vlastně to jsou ty operace, které umožnily nám tady vzniknout, tady tuto budovu vybudovat, naplnit nějakým obsahem a v rámci toho i vám pak tady nabízet tyto programy kulturní, vzdělávací a podobně. Ale ta mapa samozřejmě, respektive ta realita historická, kterou ta mapa odráží, je velmi důležitá i z hlediska Germánů. Něco vypovídá o tom, kde tady ty Germáni žili, jak to germánské osídlení bylo na našem území rozloženo, jak se strukturovalo. A to bude ten moment toho protnutí přímo toho uvozovkách našeho jihomoravského Germána s tím římským prvkem, který trošku více rozebereme na konci.
Určitě jste měli už možnost něco tady v té budově zachytit o tom historickém kontextu těch markovanských válek. Já tady mám nahodile vybraný nějaké citace, které se k tomu období stahují a já je teď tady nemám kvůli tomu, abychom si vysvětlili, co všechno Římané chtěli nebo mohli dokázat v době markovanských válek, ale trošku jsem i zvýraznil ty názvy, které tady zaznívají. Markomani, Kvádové, Vandalové, Sarmaté, Svébové, Germáni, Kvádi, Markomani, Hermundůři a tak dále. To jsou vlastně různé kmenové názvy, které nám ty římské zprávy zprostředkovávají a které vlastně ukazují, jak moc vlastně, že celý ten římsko-germánský konflikt je prostoupen právě i s tou druhou stranou, tím germánským živlem, a který vlastně i v nás, co se zejména specializujeme na tu římskou archeologii, nějakým způsobem musí nutně zbuzovat ten zájem o to, kdo to jsou, co o nich víme vlastně, koho pojmenovávají. Pojmenovávají teď jednotlivé úvozovká, teď budeme používat terminologii moderní doby národy, nebo pojmenovávají nějaké kulturní skupiny, jsou to oddělené, úplně samostatně jednající jednotky, nebo co vlastně přesně označují tyto názvy. Teď se trošku vrátíme na počátek úplně toho vlastně, kdo jsou ty Germáni a proč jim říkáme. My nějaké zdroje informací máme, samozřejmě máme je v rovině historických věd, to znamená, máme různé literární zprávy, kterým říkáme písemné prameny, že jo, z nich asi bych teď zmínil zejména toho Tacita, ale určitě všichni v tom určitou významnou roli hrají. Máme určité archeologické nebo artefaktuální prameny zprávy, ať už to jsou vyobrazení Germánů, které nám zanechali Římané, nebo potom to, co jako archeologové tady nacházíme v zemi. Už v této souvislosti je důležité si všimnout a zmínit, i to odráží, že toto mám tady jako první bod a mám tady dva příklady toho vyobrazení Germánů ze strany Římanů, že my vlastně ty Germány známe skrze Římany. My v podstatě historický příběh se jmény, příběh s názvy kmenů a podobně bychom bez Římanů nebyli schopni vyprávět. My z této doby nic takového ze země neumíme vyndávat, nenacházíme. Z té země pocházejí ty různé samozřejmě archeologické prameny, jako jsou stopy sídlišť, stopy pohřebišť a tak dále, nebo ty jednotlivé nálezy, ale ty nám tady ten historický aspekt té archeologii tohoto období dodávat neumí. To velmi výrazně, toto jsou další příklady těch římských vyobrazení Germánů z různých dob, ze Trajanova sloupu nebo ze sarkofágu, ze závěru druhého století, z takzvaného sarkofágu Portonaccio, což vlastně vyobrazuje údajně, nebo je to sarkofág někoho, kdo se snad zúčastnil markovanských válek a vyobrazuje nějaké boje s Germány právě z té doby, kdy Římané válčili na našem území, a tady vidíte i v detailech. Toto je všechno římský pohled. To je důležitý vést jako v patrnost a mít to před očima. Toto není objektivní pohled. Římané objektivně neměli v úmyslu dokumentovávat tyto obyvatele neřímské Evropy, měli v úmyslu něco tím, co oni zanechali po sobě, sdělit sobě samým a svým případně následníkům. Například mohl ten, který byl pochován v tom sarkofágu, chtít naznačit, že úspěšně bojoval v obrovské válečné vravě, ve které dominoval, a k smutku a k takovému tomu odevzdanému postoji přived třeba protivníka. Stejně tak ale nejsou ani ty literární prameny objektivní, samozřejmě, o tom ještě si krátce něco za chvíli řekneme. Toto jsou podobná vyobrazení Germánů zase v trochu jiné kvalitě provedení, v jiné umělecké kvalitě, dokonce některé jsou takové zesměšňující, které mohly mít za účel tamto dané místě. Jsou to okolnosti, jsou to nálezy z Brigécia, což je hraniční město oproti slovenskému Komárnu, kde tábořila římská legie, která se i velmi významně zapojila
určitě do markovanských válek, kde mohl být v oblibě v nějakou dobu dělat si srandu, třeba z těch protivníků a podobně. Často jsou to vyobrazení zajatých Germánů, což může být odrazem toho, že nějaké Germány zajali, nebo že si přáli třeba a jim měla k tomu ta soška do pomoci, aby mohli být úspěšní. Máme samozřejmě potom i vyobrazení, velmi důstojná vyobrazení Germánů, jako máte třeba i tady na tomto kotli z toho slavného hrobu královského u Mušova, o kterém ještě dneska určitě budeme mluvit, nebo to podobně sloužily třeba tyto bysty, zřejmě taky určeny pro nějaký podobný typ nádoby, které zase odrážejí trochu odlišný pohled. V podstatě bychom mohli jako říct s trochou jednodušení, že Germáni nám Římani vymysleli. Prvně nám, jak to označení, je docela obecně snílená shoda mezi historiky v tom, že jako Germán se žádný uskupení v té době nikdo neoznačoval. Nejpravděpodobnější vysvětlení toho vzniku označení je to, že to přejal Cézar v době, kdy dobýval Galii a tímto označením nazývali Keltové žijící v Galii některé obyvatele žijící někde na rýnských hranicích, lehce za Rýnem, ale možná i před Rýnem, to znamená východně i západně, který jim dělali problémy. Poměrně záhy od toho Cezara to označení Germán pak přešlo do významové polohy, kdy pro Římany označoval všechny, co žijí východně od Rýna a severně zhruba od Dunaje. Severně od Alp a severně od Dunaje. Archeologický pohled, ne na to, co znamená Germán, na to archeologie neumí nacházet pohled, archeologický pohled ale jednoznačně přitom říká, že ten svět nebyl úplně jednotný, že ani co se týká té samotné hmotné nebo materiální kultury, to nebyl homogenní svět žijící za těmito řekami, je v tom extrémně velká míra zjednodušení. Určitě umíme na základě vývoje těch předmětů a těch různých archeologických struktur odvodit určitý původ té oblasti, odkud zešli. My budeme tomu říkat teď kmeny, ale ani to není úplně přesné označení. Řekněme, ty kmeny, které pak začaly padat do té souhrnné kategorie Germání, umíme identifikovat někde v oblasti jižní Skandinávie, severního Německa, části severomorského a části baltského pobřeží. V té době železné už někdy od 6. století před naším letopočtem se v této oblasti rozvíjí kultura, které se říká jastorská kultura. To je vlastně způsob, jak archeologie pojmenovává ty, o kterých nikdo mu nenechal žádné kmenové označení nebo jiné kulturní etnické označení, takže buď to odvozuje třeba od tvaru nádoby, znáte určitě kulturu zvoncovitých pohárů, nebo to označuje podle nějakého původního náleziště. Tady v tomto případě je to ta situace u té jastorské kultury. Zbytek toho světa, teď se pohybujeme opravdu ještě před přelomem letopočtu, to, co vidíte tady bodře, je v podstatě svět kulturně spadající nebo civilizačně spadající do sféry Keltů. Neznamená, že to nezbytně jsou všichni Keltové, archeologicky tomu říkáme laténská civilizace, v podstatě, ale můžeme takhle na úrovni té popularizační komunikace to označovat za keltský svět. A tady samozřejmě toto je ta středomorská oblast, kde se rozvíjejí a vyvíjejí ty různé starověké kultury v této době už s velmi dynamickým nastupujícím římským státem, římskou civilizací. Pokud se na to podíváme, a teď na jedné trošku možná na první pohled zdánlivě zmatečné mapě, jak vlastně archeologie by uměla přistupovat k tomu, jak strukturovat ten neřímský svět, tady v tomto případě už v prvním století našeho letopočtu, tak bychom dokázali na základě materiálních kultur, způsobu pohřbívání, způsobu stavění domů a podobně rozlišit tyto kulturní okruhy. Severomorskou, rýnsko-vezérskou, polabskou, to je ta, která se pak nás bude nejvíc týkat, které my
tím, že si pomůžeme trochu některými sdělenými od Rímanů, budeme označovat Svéby nebo potom jednotlivě na kmeny rozloženě Langobardi, Hermundúři, Markomani, Kvádové a podobně. Pak máme oblast Odersko-Viselskou, což vlastně v odborné literatuře byste našli jako takzvaná Vielbarská kultura, jedna z těch takzvaných východogermánských kultur. A pak máme Odersko-Vardskou, což vlastně je oblast, kterou nazýváme kulturou převorskou. Oboje už je na základě nějaké lokality. A pak jsou ještě nějací severští Germáni, ke kterým už ani neumíme od římských literátů přiřazovat žádné etnické označení nebo kmenový název, protože tam už ani oni nedohlédli, už to neuměli nějakým způsobem označovat. Vidíte, že do takovéhle archeologické mapy občas mají odbor literatura tendenci vkládat nějaké kmeny, které se ale, jako není to tak, že jedna kultura je jeden kmen, že jo. Spíš je to už jakoby naše představa, že možná do této kulturní sféry by mohly padat ty, které kmeny. Takovýchhle kmenových map můžeme nacházet celou řadu. Celou řadu. A dokonce, pokud byste si dali trošku tu práci a začali ty kmenové mapy zhromažovat, zjistili byste, že žádná není identická. Já to potom trošku ukážu na tady tom středoevropském pojetí toho, kde jsou Markomani Kvádové, kde občas se objevují kmeny jako Naristé nebo Naristové nebo Marsignové, kteří třeba často jsou zmiňováni jedním jediným literátem římským v nějakém momentě, aniž by bylo samozřejmě úplně přesně odvoditelné z jejich povídání, kam oni prakticky spadají. My to v zásadě jako vysvětlujeme, nebo prostě musíme odkazovat, upozorňovat na to, ať už odborníky nebo i veřejnost, že to, co Římané nechali nám, není žádný systematický soupis ani v jednom momentě. Dokonce ani v tom momentě ne, kdy ten nejlepší pramen, což je ten Tacitus, kolem roku 100, není systematicky nějaký dokumentární záznam. Ten, který v ten moment zmiňuje nějaký kmen, v té době má takovou informaci, že tam by třeba ten kmen mohl být. Ale on může mít i jenom informaci, že ti, kteří mu říkali, že jsou od Taba, se takhle nazývají. Ale vůbec to nemusí nutně znamenat, že všichni se tak nazývali v tom momentě. Ty kmeny jsou velmi nestálé. V tomto období, což je teď v tomto případě toho našeho tématu, tím, že to vrcholí tady v tom závěru druhého století, tak spíš je to ta starší fáze doby římské. V podstatě to jsou relativně malé skupiny, které se neustále přeskupují na základě toho, kdo má lepší nějakou bojovou družinu nebo bojovou skupinu, který náčelník je úspěšný, kdo se k němu přidá. Doložitelně existují takové ty trošku rabovačské, trošku bojovnické skupiny Germánů, které se ad hoc združují z různých kmenů, někam se vydávají, tam jsou úspěšní, něco vyloupí, vytvoří, jakoby označí se nějakým způsobem, to může být, tomuhle se říká etnogenéze, která je v této fázi jako strašně rychlá a velmi obtížně dohledatelná. Obecně platí u všech těchto kmenových útvarů, asi antropologicky správnější by bylo označit je jako náčelnictví, drobná náčelnictví, že pokud je ten náčelník úspěšný, tak s ním zůstávají ty ostatní. Náčelník je úspěšný, když získává kořist. To znamená, že když buď dokáže něco vyloupit na římské půdě, nebo dokáže od sousedů získat dostatek kořisti, protože on vlastně z toho živí celou tu komunitu, distribuuje to získané do té celé komunity. Jakmile se mu přestane dražit, tak má spočteno, že jo, tak v ten moment se přidají k tomu, kdo je v tomhle směru silnější, kdo je v tomhle směru úspěšnější. Kdybychom trošku rozšířili jenom na vteřinku ten historický obzor, tak samozřejmě tato situace se tak potom trošku proměňuje během toho třetího století. A to souvisí právě tím sousedstvím těch Římanů. Ti Germáni dlouhou dobu v těchto rozdrobených náčelnických strukturách vlastně žijí v podmínkách, kde zejména se živí sami, ať už lupem, ale především vlastní zemědělskou produkcí, bez výroby na trh, bez nějakých větších jako ekonomických benefitů, ale to dlouhé sousedství přece jenom pořád umožňuje proudění nějakého zboží a zároveň i umožňuje, a to se často podceňuje, protože se to příliš nepopisuje v literárních pramenech, ale pořád to umožňuje mnohým Germánům třeba sloužit v římském vojsku. I v těch nejstarších dobách. A
vlastně potom to postupně po několika letech de facto, někdy v té druhé polovině 3. století, dovede k tomu, že začínají ta drobná náčelnictví se více skupovat. Proto potom v závěru 3. století už slyšíme o Francích jako Frankové, Alamani, které už vlastně zabírají hodně velké části třeba v té západní germánské sféry, kdy už vystupují jako najednou jako velmi silný až téměř rovnocenní protivníci třeba i té římské válečné mašinérie. Ale vyžaduje to jako poměrně dlouhý proces a neděje se to jednotně všude a prakticky jistá míra rozdrobenosti u těch takzvaných Germánů přetrvává až hluboko do stěhování národů a až potom v tom úplném raném středověku začínají Frankové postupně polikat všechny ty ostatní takzvaná království, která ale víceméně jsou na úrovni těch větších náčelnictví. Proto naše území, když bychom to trošku jako teď začali zužovat, jak jsem říkal, které spadá do toho takzvaného polabského germánského okruhu, nám zanechává nějaké povídání, zejména Tacitus, který zmiňuje jako nadřazený činitel nebo jako jednotící činitel toho značení svébové. Říká sám, že to je, není to jediný kmen, ale je to nějaký svaz, ke kterému se údajně všechny ty kmeny, které do toho svazu spadají, hlásí. A tady v tomto případě to ukazují proto, protože přesto, že jsem trošku zpochybnil věrohodnost těch římských literárních zpráv, tak zas to neznamená, že to je komplet vždycky jako prakticky vymyšlený povídání. On tady krásně popisuje, čím se vyznačují svébové, a to je ten takzvaný účes svázaný do toho svébského uzlu, který je má nějakým způsobem možná i odlišit od ostatních, zároveň možná i dodávat jim nějaký jako děsivější zezření nebo dodávat jim na vážnosti. A samozřejmě toto třeba archeologie umí to doložit jak na nepříliš mnoha, ale existujících nálezech z různých močálů z té severní části té svébské sídelní zóny, nebo to umí doložit samozřejmě právě i na těch vyobrazení, které sami Římané nám o nich zanechali. Opět odkazuju tady na ten kotel z toho mušovského hrobu, což je tento. A ten má jinak v celé Germánii ještě dvě velmi podobné paralely. Jedno na severu Polska a jedno na Ukrajině. Všechny jsou nalezeny v takových bohatých hrobech a vypadá to tak, že ty nádoby s těmi vznešenými svébskými nebo germánskými náčelníky v podobě tady těch uch nebo byst jako ataší byly Římany vyrobeny jako opravdu po nějaké politické dary, jako nějaký takový ocenění, který se Germánům předávalo. Takže toto není ani karikatura, ani lup, ani něco, co sloužilo jenom takovému tomu domácímu používání někde v Římské říši. O těchto našich Germánech Tacitus mluví takhle. Vedle Hermunduru sídlí Naristové, dále Markomani a Kvádové. Obzvláštně sláva a moc Markomanů. Toto je jakoby čelo Germánie směrem k Dunaji. To je jako vodítko, které samozřejmě od té doby, co se konstituje novověká historiografie starověku, každýho zajímá, každý nad tím přemýšlí, jak to chápat. Vidíte i z těch slov, že není tam žádný takový úplně přesně záchytný bod, že na základě toho by se dalo říct, že tak to je jasný, Markomani žijí v České Kotlině, třeba Kvádové na Moravě, a kde žijí teda potom ty Hermunduři, kde žijí ty Naristé. Chápeme to trošku tak, jak jako naznačuje i třeba tato mapa, že Tacitus popisuje od západu k východu, ale zda to nezbytně je přesně tak, jak je tady na této mapě, asi nejde úplně obhájit. Naopak Tacitus v jiné pasáži píše, že v zemi Hermundurů pramení Labe,
což by nesedělo na tuto mapu, nesedělo by to ani na ten koncept, který v 19. století byl vymyšlen pro naše Germány, to znamená, že Hermundůři jsou zejména ve východních severních Čechách a Markomani a Hermundůři možná částečně v jižních Čechách, takže se to snažilo hodně často vysvětlovat tím, že Tacitus si spletl Labe s Vltavou, ale tak ono to je jako už jenom naše jako přání, že jo, aby to tak bylo, protože by nám to víc sedělo tomu, kam to usazujeme. A má to jako velmi značný vývoj, takže přestože v takových těch popularizačních knihách pořád budete číst o tom, že Markomani v Čechách, někdo říká, že Kvádové na Moravě a na Slovensku, někdo, my dneska spíš pracujeme s tím technickým rozdělením, že markomanskou sídelní zónou pokládáme to, kde jsme teď, a taky asi českou kotlinu, zatímco pro Kvády hledáme to sídelní území východně od Malých Karpat. Myslíme si, že to, že Markomani jsou na Moravě a Dolním Rakousku a Kvádové zde v době markomanských válek je nejspíš asi potvrditelný, protože k tomu období se vážou právě ty zmínky, které se tam popisují, které se dají dobře propojit i těmi stopami těch Římanů v zemi, co nacházíme. My ale to pro ty jiné doby už těžko. Vidíte ale, že neúplně z dávné doby profesor Droberiar zase navrhl trochu jiné třeba etnické obsazení české kotliny. Nutno přitom jako konstatovat, že prakticky ty nálezy, ty archeologické předměty, ta materiální kultura od zhruba přelomu letopočtu se nijak neproměnila. Jo, to znamená, že když budeme počítat s Marobudem, s tak slavným Marobudem jako markomanským náčelníkem v Čechách a potom přitom v prvním století, druhém století našel letopočtu už z Hermundury, to se nezakládá na tom, že bychom viditelně viděli, že odešli ti, co měli rádi nějaké typy spon nebo nějaké nádoby a přišli místo nich jako jiné kultury, které jako třeba jinak se oblíkají nebo mají jiný kroj nebo jinak staví. To je jenom v podstatě zase jako taková ta naše snaha pro těch pár názvů kmenů hledat někde ten prostor na té mapě, kde ji něco archeologie nechala a tam to pokládat. Jak tady té situaci v té české kotlině došlo, to trošku přece jenom zkusíme i v detailech ukázat. Toto je taková velmi rámcová kulturní mapa Evropy v první polovině prvního století před naším letopočtem. Pořád tady platí taková ta germánská jastorská kultura, s tím souvisí i tady tyto dvě kultury ve východogermánské prostředí, které už možná etnicky nemusí být stejné, jako byla ta jastorská, nicméně přebírají vlivy. Tady je ta keltská sféra, tady jsme my, pořád v té keltské sféře, a je tady jedna kultura na Slovensku, v horolatých oblastech Slovenska, které se říká půchovská kultura, která je vlastně pravděpodobně z velké části keltského původu. A to je jediná kultura, která vlastně nám z té doby před naším letopočtem přežije až do prvních dvou století, až do závěru druhého století našeho letopočtu. V tom o půl století později, to znamená, by to chronologicky se tomu říká Laten nebo keltská doba D2, řekněme od roku 50 zhruba po roku 20-30 před naším letopočtem, najednou v Čechách se objevuje opravdu zřetelně jiná kultura, než je ta keltská, a té se říká Plaňanský horizont nebo Plaňanská skupina, spadající pro větší kulturu grossromštěckou, která jinak jako zabírá velkou část středního Německa a která je prokazatelně posledním vývojovým článkem té jastorské kultury, a je to určitě něco, co kontinuálně jde z toho původního genetického jádra, řekněme, těch germánských skupin. Ta se jmenuje Plaňanská podle náleziště Plaňany, kde se zejména našly tyto nápadné nádoby na těch úzkých vysokých nožkách, těm se říká Plaňanské poháry, možná někteří z vás jste se už setkali s tím výrazem. Jinak ale v té době, v tom zbytku toho středního Podunají, v podstatě nic germánského není. Je tam ta puchovská kultura, tady na jižním a východním Slovensku je nějaký takový okruh, ve kterém se trochu míchají keltské prvky s těmi prvky dáckými a gétskými, které jdou zejména z toho severního Balkánu a ze Sedmihradska. A tady v této části středního Podunají v podstatě dožívá ta
keltská éra nebo sféra, které říkáme v té době Norické království nebo pozdní Norické království, ale v principu už možná to není ani samostatný královský útvar, ale je to v podstatě takový kulturní okruh, který ještě vyzařuje nějaké vlivy až možná i směrem sem. Možná jste zaslechli, v posledních letech byly takové slavné objevy v Bratislavě na hradě, kde byly nalezeny nějaké na římský způsob nebo římskými architekty stavěné paláce a skladovací objekty a podobně, které vlastně jsou ještě keltské, respektive jsou keltské propojené s tím římským světem, které zjevně ještě jsou vlastně součástí, jakousi periferní součástí právě tady té pozdně norické kulturní sféry. Že ta pozdně norická kulturní sféra prakticky ovládá tu tak trasu Jantarové cesty tady v těchto místech a zároveň zprostředkovává pro Středomoří těžbu nerostných surovin, zejména železa a směrem potom jako z těch Alp směrem k Římanům, proto je poměrně jako významná, bohatá, zřetelná a samozřejmě záhy se stane i předmětem zájmu Římanů. A teď je důležitý se malinko podívat na to, že vlastně toto, co popisujeme tady ve střední Podunaji nebo ve Evropě, má svůj protipříběh i v tom Středomoří. Toto je rozsah Římské říše někdy v letech 121 až 31, to znamená do doby, než se stane Octavianus, pozdější císař Augustus, jediným vládcem Římské říše, kde vidíme, že vlastně ta římská zájmová sféra se velmi postupně a pomaličku vlastně dostává teprve někam zhruba k hřebenům těch Alp a spíš se omezuje opravdu na to Středomoří. Cezar potom v tom udělá určitý průlom tím, že v těch 60. letech, 50. letech před naším letopočtem pronikne do té Galie a postupně začne jí podrobovat a pak nakonec jí ovládne. Občas se dostane jí za ten Rýn, tam dojde k tomu vymyšlení uvozovkách těch Germánů a k tomu pojmenování, ale dál nepostupuje. Potom, až se stane Octavianus tím císařem, jednoduše řešeno, teprve to jde k tomu, že vlastně to území Římské říše se zacelí zhruba podél toku Dunaje a Římané vlastně proniknou tady v tom středním Podunají do této sféry a zaberou tady tu pozdní keltskou, pozdní laténskou sféru, včetně té pozdně norické kulturní sféry v podstatě v těch východních Alpách. Neděje se to úplně jenom tak, že by se vzájemně si nevšímali, naopak Římané dost dlouhou dobu v podstatě až, někdy se říká, že až do roku 9 našeho letopočtu, to znamená až do porážky v té bitvě v Teutoburském lese, ale možná dokonce až spíš do roku 16-17 našeho letopočtu, se pokoušejí se dostat i východně od Rýna. Operují zejména mezi Vezerou a Rýnem, ale zároveň se tím pádem dostávají i do kontaktní zóny právě s tou lapsko-germánskou kulturní sférou, což může být jedním z těch impulzů, proč přicházejí Germáni dál do té české kotliny. Možná tady součástí tady těchto procesů je potřeba vnímat i ten takzvaný příchod Marobuda a jeho Markomanů do české kotliny. Opět to není tak, že přichází do lidu prázdného území nějaký celý kmen, včetně žen a já nevím, a dětí a psů. Přichází nějaká bojová skupina, která akceptuje Marobuda jako náčelníka. Téměř mimo záznam si dovolím říct, že Marobud přitom je klidně možný, že na počátku své dráhy je vlastně dvojím agentem Římanů, protože vyrůstá, že ho v Římě, má částečně římské vzdělání, ovládá římský způsob boje. Určitě se do čela Markomanů dostává se souhlasem Římanů, spíš je to možná strategický koncept Římanů, ujmi se těchto, uspořádej poměry v té české kotlině, tam naše síly nedosáhnou, není to pro nás jako ani z hlediska vojenské logistiky úplně řešitelné a staneš se takovým tím spojencem, který nám vlastně za hranicema zabezpečuje klid. Podobnou roli měl nejspíš sehrát i Arminius, což je ten,
který naopak v té oblasti těch rýnsko-vezérských germánů záhy se z této role jakoby vymanil a ujal se vlastně vedení těch, kteří těm Římanům přivodili tu porážku v tom teutoburském lese. Té snahy se Marobud nezúčastnil. Marobud se stvářil nestranně, dokonce mu poslal Arminius jeho hlavu varovu a jako trofej a Arminius to, jak mu to přišlo, vzal a poslal to Římanům. Tím dál najevo, že on v tom nejede, že s tím nechce mít nic společného. Známe z některých literárních pramenů i ten příběh o tom, že možná přesto byl v některých momentech i Marobud příliš samostatný a možná se ho pokusili Římané nebo měli v úmyslu ho aspoň částečně vojensky zkrotit, že měl údajně v roce 6 našeho letopočtu, takže ještě před tou bitvou v tom teutoburském lese proti němu údajně Tiberius vyrazit vojskem z jihu plus další vojsko mělo podstupovat od Mohuče směrem do České kotliny. Do České kotliny nikdy nedorazili. Je o tom velká debata, zda to tažení se doopravdy uskutečnilo, pokud ano, v jaké míře, zda třeba nebylo už přerušeno v době nějakých těch logistických příprav a podobně. Marobud určitě Římany nebyl vojensky nikdy konfrontován, naopak stvrdili znovu to přátelství Marobudovo vůči Římu a prakticky Marobuda odstranili až jiní Germáni doma někdy v roce 18 nebo 19. V ten moment, v té době, kdy Marobud padl, tak už v podstatě ta římská sféra se poměrně pevně konstituovala v těchto hranicích. Už ustály ty vojenské operace východně od Rýna, naopak na to už rezignoval, tedy už vádl Tiberius, ten už na to rezignoval, to vojsko stabilizoval zejména podél Rýna a postupně podél Dunaje. Marobud byl vyštván člověkem, který se jmenoval Katvalda, který vydržel rok a vzpomeňte si, jak jsem vám říkal v tom úvodu, že ty takzvané kmenové útvary jsou extrémně nestabilní a velmi náchylné k tomu prostě neustále se přeskupovat a mít nové vůdce a podobně. Katvalda vydržel rok a zápětí byl někdy v roce 20 vyhnán Vibiliem, který měl být údajně zase z kmene Hermundurů. Už jenom tady z tohoto popisu toho, jak se odehrává celý to odstraňování Marobuda, Katvaldy a tak dále, je jasný, že už jenom té samotné České kotlině nejspíš nežil jenom jeden kmen. Dokonce je vysoce pravděpodobný, že v té době tam žili i ti, kteří se hlásili k Hermundurům. Dokonce kolega Vladimír Salač v nedávno v velmi přesvědčivých odborných publikacích doložil, že tam museli žít i ty kvádové v té době. Ty kvádové, které později my pasujeme na to jeho západní Slovensko. My akorát víme od Římanů, že oba Marobud i Katvalda se pokusili utéct na území Římské říše, to znamená, že říkali si, já jsem jejich spojenec, já jsem jejich úvozovkák agent, já přece tam můžu jít. Římané zase zvolili tu strategii, že pustili ty náčelníky, ale už nepustili ten jejich doprovod, což byli vysoce pravděpodobně ty bojovníci a udělali znovu takový jako zahraničně politický tah, řekli jim, usaďte se tady někde. Oni říkají, že mezi řekou Marus a Kůzus, vysoce pravděpodobně Marus bude Morava a Kůzus se vysvětluje, že to je Váh. To znamená, usaďte se tady na tomto území a tady máte člověka, který se jmenuje Vannius a budete spadat pod něj. A ten Vannius má být kvád. To znamená, že nejspíš tím Marobudem a Katvaldou odcházeli z České kotliny i takoví, kteří se hlásili ke kvádům a vybrali jednoho z nich, Římané, nadřadili to těm ostatním a tak vzniklo to, čemu říkáme Vanniovo království. A to je vlastně jakoby taková ta první vlna germánských osídlenců, jak na jeho západním Slovensku, tak i postupně tady na Moravě. Od toho momentu už potom víceméně se nám, protože toto je zahraničně politicky významná věc pro Římany, takže je k tomu poměrně hodně popisů. Od této doby
už ty popisy vlastně ustanou. Až do markovanských válek, protože že římská historiografie nemá v úmyslu popisovat to, co normálně bez konfliktů funguje někde za hranicema. Je to mimo její obzor. Od té doby vlastně už platí ta kmenová mapa, kterou jsem vám ukazoval předtím, že asi zhruba takhle kvádové na tom Slovensku a tady v této oblasti říkáme tomu markomani. Opravdu, ale znovu upozorňuji, je to spíš takové to technické přiřknutí nějakého území, nějakému názvu kmene, které nám ty prameny naznačují. Jak teda ten svět vypadá, který tady ty Germáni vybudovali, to už teď musíme číst z těch archeologických pramenů. Já vám teď ukážu spíš pomocí hodně obrázků, jak vypadá to, co třeba nedávných letech tady archeologie objevila na poli sídlišť. Ukážu vám trochu i to, co uvidíme v těch hrobech. Chtěl bych přitom ale upozornit dopředu na dvě věci. Je strašně zajímavým fenoménem, jak my jsme blízko k římské říši, ale jak mnohé velké části Germánie, nebo jako neřímské Evropy, jsou blízko k římské říši, přesto vlastně po staletí nedochází jakoby k přebírání spousty prvků. Germáni v principu neměli vnitřní poptávku, protože potom, aby měli vodovod, aby měli kamenné silnice. My dneska vlastně máme tendenci na svět i v minulosti se dívat našima očima a myslíme si, že mít dobrou silnici je lepší, než mít blbou. Ale úplně nutně to nemuselo u mnohých a mnohých kultur po tisíci let být. Jo? Nebyla žádná poptávka. To není tak, že tito Germáni, kteří žili v osadách, jako, kterou tady trošku ilustruje tenhle obrázek, a kterou jsme vykopali v těch pasohlávkách, že by nikdy neviděli římskou silnici, nebo že by nikdy neviděli kamenný vícepatrový dům, nebo veřejné záchody třeba, jo? Nebo divadla. Prakticky nebyla na jejich straně žádná poptávka potom to přijmout. Protože pak jsou některé kategorie nálezů, my je i částečně ukazujeme tady ve vitrinách, který od Římanů k ním proudili. A proudili k ním průběžně. Nebyl problém získat si římský meč, nebyl problém získat nějaké římské keramické výrobky. Boháči dokonce přímo dostávali od Římanů, že jo, prostě kovové nádoby, mince, skleněné nádoby. Germáni sami by ani neuměli barevné kovy vyrobit. Není nikde doložitelné, že by Germáni v době římské těžili někde měď nebo cín. To znamená, že vše, co je tady bronzové třeba, museli být přetavené římské výrobky. Takže těch římských výrobků tady sem přišlo mnohem víc, než my dneska najdeme, protože drtivá většina jich je roztavených v těch kovových, těch bronzových předmětech. Stejně tak i stříbrných nebo zlatých mincí. Ty jsou roztaveny zase v těch germánských špercích stříbrných a zlatých. Přesto ale ve spoustě věcí neměli vůbec zájem jako přejímat. Jo? Takže to trošku musíme opustit tu naši představu, že běžný je, že každá lidská komunita, když někde uvidí, že něco někde funguje jinak nebo takzvaně líp z našeho pohledu, že hned to chce mít stejný. Není tomu tak. Co se týká těch sídlišť, tak je to v podstatě taková ta běžná pravěká, téměř by se řeklo, jako archeologická podoba té germánské kultury. Jo, máte tady zahloubené objekty, nadzemní stavby, různé technologické období, nacházíme keramiku, nacházíme nástroje, nacházíme různé předměty. Víme, že ty komunity, které vlastně, že to sídliště je vlastně zejména ekonomická jednotka, to znamená, že to jsou komunity, které se združily nebo žijou spolu a zároveň se starají o to, aby se uživili, aby měli co jíst, takže a píšou to i Římané, že zemědělská produkce a hodně chov zvířat, zejména skotu, ale i vepře nebo ovcí a koz je hodně přítomno, my víme tady z našich vlastních výzkumů, že třeba tady v těch oblastech Podyjí je velmi, pokud se to člověk jako dokáže jako dobře z toho terénu odebrat a pak analyzovat, tak je tam velmi vysoké množství, velmi vysoký podíl rybích třeba kostí, to znamená, že určitě i ty konzumace těchto ryb byla velmi významná, jenom dříve se to nepoznalo, protože přece jenom ty rybí kůstky se hůře jako analyzují, hůře nacházejí.
Itálii. To osídlení, přesto, že nemá ty parametry té římské civilizace, dokonce prosperovalo. Minimálně v těch prvních dvou stoletích velmi výrazně. Ze začátku je relativně řídké a vidíme, že během druhého století dochází k velmi prudkému demografickému nárůstu. Tady jsou potom sídliště, ta sídliště jsou malá, ale jsou od sebe 500-800 metrů daleko. Jo, v podstatě podél těch hlavních řek je to v podstatě jako kontinuální šňůra těch od osad a navazujících políček. Ty osady jsou interně, jako vevnitř malé. Toto jsou většinou z dřívějších výzkumů známé spíš polozemnice, to znamená ty zahloubené objekty, kde jich vidíte, že i na větších plochách odkrytých jich je jenom pár a oni ještě neexistovaly všechny současně, že jo. My to třeba existovalo 20 let, zaniklo vedle, postavili nové. Jsou to opravdu poměrně drobné jednotky, drobné dvorce. I na těch slovenských lokalitách, kde jsou ty odkryvy o dost větší, tak na první pohled vypadá, jo, to je hodně, to už skoro jak město, a pak vy zjistíte, že to má trvání 400 let a vemete si, že jedna ta polozemnice, což jsou většinou tady tyto půdorysy, může mít fakt jako životnost kolem 30 let, tak zjistíte, že vlastně pořád se budeme bavit o dvou, třech domácnostech. Pokud toto jsou obydlí, toto je taková vtipná debata, kterou vám ještě pak krátce naznačím, protože v jiných částech Germánie se tyhle objekty za obydlí nepovažují. A kde je to doložitelné, že v polozemnicích se spíš jako odehrávala řemeselná výroba a nějaký skladovací věci a žilo se v domech, které byly nad zemí. Já teď jako trošku v rychlém sledu ukážu obrázky z toho sídliště, které se nachází, my jsme teď tady, v tomto bodě. Kdybyste šli po té našich naučných stezkách, dojdete na okraji Pasohlávek k tomuto poli, kde jsou čtyři panely a kde jsme kopali v průběhu několika let, před zhruba 10 lety, jedno rozsáhlé sídliště, kterému říkáme sídliště Pasohlávky u vodárny. Je to svým způsobem unikátní sídliště v mnoha aspektech, mimo jiné proto, protože tím, že dneska se tam staví ty domy, takže se tam bylo možno prozkoumat skoro 5 hektarů, což je velká plocha, kterou běžně archeologický výzkum často nemá možnost prozkoumat. Díky tomu máme možnost trochu víc studovat, jak vypadala ta struktura toho osídlení. Jsou tam zahloubené objekty, které to jsou ty takzvané polozemnice, jsou tam nadzemní sady, jsou tam různé hospodářské budovy. Takhle vizualizujeme dneska, jak mohla vypadat ta takzvaná polozemnice, to znamená, že to taky, přestože název by mohl naznačit, nepředstavovat si tak, že to je nějaká jako hluboká díra, že jo, v zemi, spíš jde o to, že to dno nebo ten spodek té budovy je zahlouben pod úroveň terénu, může to možná fungovat spíš jenom jako takový sklípek pod podlahou, to nevíme úplně bezpečně, může být, že ta podlaha ležela na téhle úrovni a zahloubeno to bylo proto, a protože vevnitř nejsou ohniště, tak tím, že ta střecha prakticky zakrývá celou tu budovu až po úroveň terénu zvenčí, takže je to jako více zaizolované, více odizolované, lépe snesitelné v zimě. Toto je jako pár takových map, jak zobrazujeme vzdálenosti těch polozemnic uvnitř takové osady. Vidíte, že ta plocha relativně velká, pořád ale polozemnic poměrně málo a relativně jsou daleko od sebe, nemá to žádnou strukturu jako zástavby, že bychom viděli v tom ulice či podobně. Toto je další příklad polozemnic. A teď tady přicházíme v tomu, čem je to unikátní, protože polozemnice byly na všech těch sídlištích, které jsem vám už ukazoval. To není nic unikátního, ale některé polozemnice obsahují nálezový materiál, který běžně normálně na našem území u germánských sídlišť nenacházíme. Část těch nálezů můžete i vidět potom tady ve vitrínách. Například v jedné velmi rozsáhlé polozemnici kolem 620 metrů čtverečních plochy se našly kování římského vozu. V jiné polozemnici se našlo velké množství různých kovových předmětů, mezi nimi i čtyři takzvané puklice štítu, což vidíte i tady ve vitrině, které i na základě té polohy naznačují, že oni tam ty štíty stály. Tam byly opřeny ty štíty, že jo, dřevěný štít se
samozřejmě neuchová v našich podmínkách, ten se rozpadl, ale zůstaly tam ty puklice. Ale v té polozemnici byl i fragment římského meče, fragment římského pancíře, fragment římského vojenského kování. Určitě vám už to jako trošku začíná docházet, že je to hodně blízko k nám. A my jsme teď tam, kde byli římští vojáci a ta doba je zhruba stejná. Krom toho, na tomhle sídlišti poprvé jsme tady na Jižní Moravě dokázali dokumentovat i ve větším množství ty takzvané nadzemní stavby. Nadzemní stavby můžou být samozřejmě i velmi triviální. Nadzemní stavbou archeologii nazýváme to, co v zemi nechalo jenom takovýhle stopy, což jsou vlastně vyplněné jámy po těch různých kůlech. Že jo, jak mě tohle zaniká, tak v zemi zůstane jenom ta stopa v těchto místech. Nicméně tady jich je takové množství a v takové variabilitě, že to už je, jako dává i nějaký smysl a nějaký, jako, že nějakou logiku. Určitě část jich je něco, jako vidíte tady na těch etnografických paralelách, to jsou sýpky, že jo, které se dávají na takovýhle konstrukce, aby hraboši se nedostávali třeba k tomu obily. Nicméně my se tady našli i jako komplikovanější, o dost větší, třeba na takovýchhle 9 kůlech stojící, které ještě pořád může fungovat, jak můžeme označit možná za hospodářský objekt, je to taky blízko k nějakým řemeslným objektům s řemeslnými aktivitami, ale tak jsme pak taky v tomto místě objevili základy velké halové stavby. A to je to, co nás vlastně přivádí zpátky k tomu, co jsem před chvíli naznačoval, že na západě, na západě tím nemyslím dnešním pojetí, ale v západní části germánského světa a v severní části germánského světa se vlastně za obydlí a za komunitní prostor na těch osadách se považují ty velké halové stavby. A že ty zahloubené objekty, ty polozemnice a podobně se vnímají jako řemeslné objekty. My jsme doposud tady na našem území takovou halovou stavbu nenašli z doby římské. Proto se kloníme k tomu, že bydlelo se v polozemnicích. Buď je to sídliště v Pasohlávkách něčem jiné, odlišné od toho ostatního, co známe, nebo možná třeba nám někde ještě unikají halové stavby na jiných lokalitách. Takhle vypadá rekonstrukce germánské osady vesnice třeba na severu, u severomorského pobřeží ve Federzem Vierde, kde jsou ty velké halové stavby, které samo o sobě představují nějaké sociální jednotky v rámci sídliště. Takhle je rekonstruovaná takováhle halová stavba nedaleko tady v Dolním Rakousku v jednom archoparku, ale ta není jako ta rekonstruovaná na základě tamnějšího půdorysu, jenom na základě nějakých hypotetických předloh. Kromě teda té halové stavby, těch sípek, které se ukazuje, to jsou ty hnědé a těch polozemnic, je tady i spousta tady těch, co jsou označeny jako modře, což jsou takzvané sídlišní jámy, které můžou být odpadkovými koši, jako třeba tady v tomto případě tato jáma, kde se našlo největší množství keramiky, mezi nimi i takových, který bylo vidět, že byly špatně vypáleny, nepovedly se, takže se rovnou vyhazovaly. Že jo? Pak se vyhazovaly ty, které se třeba rozbily. Jsou tam i sídlišní jámy, které určitě nemohly být odpadkovým košem, protože takovýhle kus římského pancíře leží tady ve vitríně, by nikdo nevyhodil. To znamená, že buď za nějakým účelem tam byl uložen, že se s tím něco bude odehrávat, nebo třeba možná někdo přímo v té jámě měl v úmyslu to třeba rozebrat, nachystat to na přetavení a podobně. Máme tam jednu velmi jako v tvarově nenápadnou běžnou jámu takového toho pravěkého typu, ve které tady vidíte něco, co je vyskládáno na dně a když to rozklíčíte, tak zjistíte, že je tam 6 fragmentů žernovů, to znamená těch mecích kamenů, mezi nimiž i takový, který museli být dostat od Římanů, protože jinak mezi Germány se nevyskytují a jsou z materiálu, který tady nikde dostupný není. Kromě toho, že jsou tam ty žernovy a je tam nějaký takový jako kámen plochý, který by mohl být nějakou pracovní plochou, je tam i tady takový zvláštní nenápadný hnědý blok, což je vlastně tento kroužkový pancír ve vitrině, který až teprve
na základě rentgenu jsme byli jimi schopni identifikovat, že to je v podstatě celá drátěná košile, která tam byla. Asi někdo si to uklízel v té jáme, tak si to naskládal, dal to bokem a asi nejspíš si řekl, že až příště po víkendu přijde do šichty, tak se do toho pustí, ale už se to nestalo. Proč se nestalo, to si potom zkusíme vysvětlit. Ještě jedna jáma, kde je těch žernovů spousty. Co ještě je taky nadstandardní na tom sídlišti v Pasohlávkách, je, že tam spousty stop metalurgie, jak hutnictví, hutnění železa, tak i kovářství. Toto jsou příklady pecí, toto je rekonstrukce jednoho takového objektu, jako nějaký přístřežku nad těmi hutnickými pecemi. Vidíte na té mapce červenýma tečkama na místa nálezu většího množství těch strusek. Naznačuje, že prakticky to sídliště tady tím kovodělným řemeslem bylo velmi výrazně prostoupenou. Objevil se tam i jeden slévačský objekt, který zase je zdánlivě velmi jednoduchá, spíš jakoby polozemnice, byť má jenom takovou zase lehkou konstrukci, má jenom dva nosné kůly a uprostřed té jámy, toho zahloubeného dna, bylo takové propálené ohniště, obložené fragmenty římských cihel a kolem se nalezla spoustu fragmentů takovýchhle těch jednorázových, jednoduchých odlévacích forem hliněných, ve kterých se odlévaly spony, odlévala se takzvaná nákončí, což jsou taková ta podlouhlá kováníčka, která tady ve vitrině taky máme. Jinak ten materiál z těch Pasohlávek můžete vidět, potom kdybyste měli někdy chuť udělat si výlet do Mikulova, tak v regionálním muzeu v Mikulově v té výstavě. Když se dělali metalografické analýzy těch spon, tak se ukázalo, že jsou bosazné. To znamená, že vlastně jedna ku jedné se rozlil nějaký římský předmět a rovnou se vytavil. My máme potom ty metalografické rozbory i ze spousty jiných předmětů a vidíme, že často se stává, že mosas, což je typické pro římské výrobky, je pak ředěn ještě dalšími předměty, takže už potom je to takový jako třeba méně znešený jakoby bronz, méně takový ten honosný a spíš jako je tam více třeba mědi nebo více i olova, že se přidává sice tu surovinu samotnou Germáni nevyráběli, ale zcela určitě ovládali to vytváření těch různých typů slitin, to znamená ty směsi, jak nastavovat, aby předmět byl buď pružný, nebo tvrdý, lesklý, nebo méně lesklý. Jak jsem říkal, žádný místně nevyráběli. To znamená, že prakticky tím naznačují, že téměř cokoliv, co tady jako nacházíme po Římanech a není to přímo tady třeba na římské pevnosti, že v domech, které tady zanechali Římané, ale je to u Germánů, tak je to na sídlištích, tak je to v podstatě sběr materiálu, který se bude jednou využívat, který se bude recyklovat. Prakticky u těch kovů se předpokládá, že docházelo téměř k totální recyklaci. Proto jsem říkal, že to sídliště Pasohlávkách je unikátní, protože tam jsou ty kovy. Na jiných sídlištích nejsou žádné kovy. Jsou 3-4 hřebíky, protože všechno železo, všechen bronz, všechny barevné kovy někdo odnes sebou, někdo vzal sebou, když opouštěli to sídliště a šli to vytavit, přetavit, překovat a podobně. Toto jsou snímky tady tohoto fragmentu římské přilby z germánské osady v Bořeticích. To není celá přilba, to je jenom strhaný vlastně to obložení jako bronzové, které na té přilbě bylo. Toto je jeden příklad z Německa, z jednoho germánského sídliště, kde vidíte spousty římských drobných předmětů, fragmentů, rozsekaných a podobně, které byly určeny na to, aby se přetavili. Bohužel ne na našem území, ale třeba v Poríní známe i velmi dobře příklady toho, jak vypadalo, když to šli vyloženě ukrást na římskou půdu. Třeba toto je ten takzvaný depot v Neupotz. Neupotz je prakticky zde rameno Rýna. A evidentně nějaká loupeživá výprava někam do vnitrozemí Galie se dostala do nějakého většího evestického hospodářství, které vyrabovala. Naložili to na vozy a vraceli se zpátky do svobodné Germánie a nejspíš na Rýně je římská patrola, nějaký ty lodě těch pohraničníků začaly nahánět a
minimálně jeden z těch germánských člunů nebo lodí se tam potopil. A potopil se prakticky tak, že jsou tam tisíce předmětů, ze kterých lze i rekonstruovat, jak musel být ten jejich lup naskládán na ten vůz a co všechno muselo obsahovat. A jsou tam opravdu stovky bronzových nádob, jsou tam prostě stovky těch kovových částí vozů, co my tady máme v pár jedincích z toho germánského sídliště, různé nástroje a podobně. Dokonce na základě té skladby těch nástrojů se dá zjistit, že to museli vykrást nějakou vesnickou usedlost, že vyloženě ta skladba prostě toho nářadí odpovídá tomu. A když se podíváte tady na tenhle fragment, to je fragment římské stříbrné číše, který dokonce už začali za cesty, za jízdy domů dělit. To znamená, že takovýchhle fragmentů je tam pět a je na nich vidět, že to druhotně vzali a dokonce to přitom umělecko-historicky by patřilo k nejpěknějším kusům. Ale to nebylo motivací, že ho toho loupežníka germánského, takže prostě to je krásný stříbrný a hned to rozčtvrtili a rozdali to třeba těm čtyřem vůdcům, který to vedli tím, že si řekli, že zbytek rozdělíme, až se dostaneme za Rýn a tady v tomto případě, že ho této část, možná to je část jenom, nebo nejspíš to je jenom část toho lupu, tak této části už potom se to za Rýn nedostalo. Teď ještě zpátky k těm pasohlávkám. Toto je jenom tak na dokreslení, jak vlastně ty kovy se můžou dostat těm Germánům. Tím ale, že opravdu tamti nemají takhle v sousedství římskou pevnost. Tady v tomto případě to sousedství římské pevnosti dokonce potvrzují i římské předměty, které jinak nenacházíme u Germánů, které neměli zájmu dovážet. Jak jsem říkal, oni nechtěli stavět zděné budovy, nechtěli mít jako střechy kryté pálenými taškami. Ale v pasohlávkách máme i spousty těch římských cihel, které jsou stejné, jako jsou tady ve vitrínách. Tyto jsou ve vitrínách tady samozřejmě z té římské báze, ale v těch pasohlávkách nejspíš se dostali tou cestou římská říše, římská báze, pasohlávky. Je tam samozřejmě i taková ta místní keramika, ale to je běžný, to mějí vidět, že prostě v dokonce Germány ještě v druhé polovině druhého století to ani nepálilo, že netočí na kruhu keramiku. Přestože věděli, že tady v sousedství se to běžně děje a že dokonce ta keramika je pro ně i dobrá, protože oni sami římskou provinciální keramiku na to sídliště si brali. Jo, tu takzvanou terasigilátu nebo ty džbány, které v ruce se velmi obtížně vyrábějí, tak to si jako na ta sídliště brali, ale nemotivovalo je to, netlačilo je to k tomu, aby přitom sami začali tu svoji výrobu nějakým způsobem zvlášť inovovat. Toto je ještě pár obrázků toho, co všechno kovového v těch pasohlávkách je. Dokonce ještě bych upozornil tady na tenhle kus, to je taky tady ve vitrině, to je odřezek z jedné takovéhle destičky, toto je tady naše taková ta emblematická destička tím Bruciem a ten odřezek vypadá tak, jako že je z této části, dokonce možná té druhé strany toho svého stejného pancíře, ke kterému patřila tato destička, která byla nalezená tady na kopci. To znamená, že je tady jako velká míra propojení těch Germánů tady s těmi Římany, kteří jsou na tom kopci. Samozřejmě, že nejenom s těmi Římany, protože třeba máme tady Jantar, máme tady spony, které odkazují naopak až k Pobaltí, anebo k těm sférám převorské, vyjelbarské kultury. To znamená, že je to jako osada, které v jejich nálezech vidíme spousty vazeb, nadstandardní bohatství a je potřeba potom pokusit se rozklíčit, jak tomu došlo a proč. A k tomu nám dá trochu vysvětlení to, co se snažíme číst z těch hrobů. Germáni pohřbívali zejména kremačně, spálili mrtvé, dávali do uren, ale v některých případech jsou pohřby i kostrové. Máme trochu tendenci si myslet, že kostrové hroby jsou zejména hroby elit, ale není to úplně pravda. Máme stejně tak i žárové hroby, které jsou velmi bohatě vybaveny těmi takzvanými milodary a máme i kostrové hroby, které zdaleka nejsou tak bohatě vybaveny milodary. Co u kostrových hrobů je často nápadné, že je méně zbraní v tom, jako vypadá to tak, jak kdyby to nebylo vhodné úplně pro ty válečníky. Bohužel těch hrobů a pohřebišť máme výrazně méně než těch sídlišť. Máme jich jenom pár, které mají větší počet hrobů,
tím, že jsou žárové, často ten počet hrobů nemusí nutně být nápomocné, protože třeba u těch chudších jedinců v tom hrobu, to je tom, kromě té keramické urny ani nic moc nemusí být, z čeho my umíme dneska dedukovat nějaké sociální postavení. Takhle vypadají pár záběrů žárových hrobů tady z Mikulova. To jsou vlastně de facto ty urny a v nich je popel a v nich je pár milodarů. Bohužel drtivá většina milodarů už ležela na té hranici, to znamená, že do urny už se dostává částečně nebo velké části roztavená. Experimenty ukázaly, že třeba u běžné teploty na klasickém žárovišti v podstatě stříbrné předměty vysublimují. Úplně se roztaví na mikromilimetrové kuličky. To znamená, že my se díváme na nějaký hrob, vidíme tam třeba, nevím, dvě, tři železné věci, jednu bronzovou věc, automaticky máme tendenci říct, jo, tak toto je nějaká buď uvozovka nižší střední třída, a ono to klidně možný, že tam byly i čtyři stříbrné spony nebo stříbrné náramky nebo něco, co nám vlastně zmizelo na tom, na té hranici. Takže je to potřeba trošku brát jako s rezervou. Na druhé straně je pravda, že máme občas žárové hroby, které mají opravdu jako poměrně bohatou tu výbavu a některé předměty jsou k tomu přidány dodatečně. Některé předměty, mnohé předměty jsou deformovány nebo roztrhány, ať už je to důsledek toho spalování, nebo protože prostě to bylo třeba součást rituálu. Velmi charakteristické je, že v těch bojových hrobech, kde bojovníci mývají části štítů, často mývají kopí, hrot kopí, držadlo štítů, puklici štítů nebo meč, tak ten meč je zdeformovaný. Často bývá i některé jiné, ale meč téměř po každý. A úplně jednoznačné vysvětlení proto nemáme. Výklady jsou takové, že aby se to nedalo druhotně použít, aby se to tam vešlo, ale klidně je možný, že se odehrává nějaký typ rituálu v rámci toho pohřebního obřadu, který už dneska neumíme identifikovat. Takhle vypadají ty obsahy těch žárových hrobů, ať už u nás nebo tady v okolních zemích. Toto je právě jeden svébský bojovnický hrob od nás severně z německého území. Zase vidíte ten deformovaný meč, deformovaný hrot kopí. Občas se tam samozřejmě objevují i nějaké součásti té personální výbavy, jako je pasek, nůžky a podobně. A potom ty bronzové nádoby. A bronzové nádoby většinou zřejmě byly opravdu přímo vždycky na hranicích, protože v těch většině žárových hrobů i u nás jsou hodně nataveny. Toto je rekonstrukce toho, co všechno jeden takový bojovník mohl brát sebou někdy po polovině prvního století do hrobu. A toto je i zároveň příklad toho bojovníka, který určitě sloužil u Římanů, který dokonce část toho svého opasku, který tady bohužel není úplně detailně vidět, nemá germánskou, ale má i římskou. To znamená, že toto je někdo, kdo za Rýnem, západně od Rýna, odsloužil svoje léta ve vojsku, pak se vrátil na germánské území. Tam vlastně ho to sociálně možná aj lehce katapultovalo nahoru, už jenom díky tomu žoldu. Nesl sebou do hrobu čtyři velmi honosné bronzové nádoby, římskou keramiku, zároveň nese sebou, toto je jenom skleněná rekonstrukce a na tom nasazené ty kovové součásti picího rohu, což je zase naopak jakoby prestižní odznak těch, co u Germánů sedí v těch vyšších společenských vrstách, takže je to jakoby takové vlastně zase skrze římské prostředí nějakým způsobem pozicovaný germánský bojovník. Toto jsou příklady zase výbav těch žárových hrobů tady od nás na východ. V tom polském prostředí zase ty deformované meče a deformované zbraně jsou typické. Máme takovéhle hroby i v širším regionu tady kolem nás, ale bohužel je potřeba konstatovat, že větších žárových pohřebišť tady na Jižní Moravě máme velmi málo, což asi nejspíš jako zejména platíme daň za to, že je to úrodná oblast, kde se odjakživa orá. A ty žárové hroby byly už i původně velmi mělce uloženy v zemi. To znamená, že z velké části už jsou asi rozpuštěny v ornici a občas se nám daří třeba i pomocí spolupracovníků, který s náma nežištně spolupracují v rámci toho detektorového hledání, tak se nám snaží jako část zachránit na základě toho třeba
polohu toho pohřebiště ji identifikovat, už ale jednotlivé hroby a tím pádem ty jedince neidentifikujeme. Je to škoda, protože možná tam nám uniká spousty zajímavých aspektů. Třeba toto je nástroj, toto je výbava z jednoho germánského žárového hrobu v Německu, který ta výbava ukázala, že to byl lékař. Toto jsou samé římské lékařské nástroje, který ten člověk na území Germánie bral sebou, pohřben germánským rýtem, pohřben do germánské úrny, bral sebou do hrobu, takže se mohl třeba na římském území i se vyučit nějakému takovému řemeslu. U těch kostrových hrobů je samozřejmě potom tak trošku jakoby větší jsou větší ty naše možnosti. Teď jenom jako letmo ukážu dva hroby, které ještě ani běžně nejsou volně k dispozici, protože v současné době v rámci archeologického ústavu se zpracovávají. Jeden hrob, co objevila kolegyně doktorka Loskotová nedaleko odsud na území obce Mušová, kde byla velmi zajímavá výsledky antropologie, které se samozřejmě u spálených kostí nedají dělat, takže můžeme jenom, když jsou kostrové hroby, na základě toho dokázali s paní magistrou z Moravského zemského muzea rekonstruovat dokonce i, jak mohl vypadat vzhled toho germána. Samozřejmě ty vlasy, to už je přídavek náš, ale jinak ty fyziognomické vlastnosti odpovídají, mohli dělat i nějaké rozbory případných nemocí a zjistili na základě toho, že ten dotyčný možná se jí zúčastnil, ať už válek nebo nějakého boje, třeba jenom rituálního, při kterém utrpěl zranění, které mu muselo působit i jako dost velké zdravotní potíže, nebo ještě jeden hrob, který byl nedávno objevený v Uherském Brodě, ten zase ukazuju proto, abyste viděli, že když se dá archeologicky prozkoumat ten hrob takhle jako v celistvosti, tak se dají velmi dobře i samozřejmě zaznamenávat polohy těch předmětů jednotlivých, co vám pak umožňuje pracovat tím, třeba jak mohl vypadat ten oděv, že jo, máme tady 4 spony, 2 jsou z toho tady a 2 jsou tady v podstatě v horní části lebky, takže s kolegou panem doktorem Bartíkem vedeme nadále debatu o tom, zda mohly spony něco spínat i na hlavě, spíš se domníváme, že spínali, že jo, na ramení nebo na prsou, tomu by odpovídali tyto dvě a co tohle znamená, to ještě zatím úplně výklad neumíme. Vidíte, že tyto dvě ostruhy, takovýhle máme i tady ve vitrinách, jsou krásně přesně v těch polohách, kde bychom jej očekávali, takže ten dotyčný byl vložen do hrobu i tím, že ty ostruhy měl připevněné na noze. K ním patří tady tyto dvě drobná kováníčka, která vlastně na špičce té boty jako nějakým způsobem připevňovala vlastně ty řemeny, které přidržovaly ty ostruhy. Úplně největší samozřejmě vypovídací potenciál pak máme z těch hrobů, kterým říkáme knížecí nebo královské, protože tam je hrozně hodně nálezů, že jo? A tím pádem umožňují i mnohem větší úvahy. Takový známe v podstatě bodově v různých částech Germánie. Neznamená, že v té době tam žije ten, který ovládá celou Germánii. Jsou to nejspíš jako pořád nějaký lokální náčelníci, ale takový, kteří zrovna měli zálibu v tom vkládat ty věci do hrobu. Tady ukazuju pár různě rozložených ze starší, z mladší doby římské mimo naše území. Ty hroby mají jako často jako i rekonstruovatelně nějakou velmi nápadnou jakoby konstrukci, co se týká třeba takového srubové vestavby, srubové komory, která je pod nějakou mohylou či podobně. A vlastně ukazuju to proto, protože to nás přivádí k tomu, že máme i na našem území jeden takový, a to je ten královský hrob u toho Mušova. A dokonce vlastně ten královský hrob u Mušova, ze kterého známe bohužel jenom 2/3, protože tady tou 1/3 prošel bagr, ještě v roce 1988 při stavbě silnice z Kempu dál na Pasohlávky, takže vlastně, když si představíte tady tu mapu s těmi vrstevnicemi, tak prakticky to kopíruje i dnešní břeh, že jo, přehrady. My jsme teď tady, kdybyste se šli dolů k břehu, to nemůžete, protože tam je kemp, ale kdyby, tak a jdete podél břehu, tak prvně dojdete k takovému poloustrůvku zarostlému, tam se našel ten knížecí hrob a od tam a ještě pár set metrů dál a jste u toho sídliště
co jsem ukazoval předtím, a pak se ocitáte v pasohlávkách. A tady prošel ten bagr, když to stavěli v tom 88. Naštěstí ten, který nakládal výkop na válník, byl bystrý a všim si z té vozovny, že svítí nějaké zelené věci, což byly ty velké bronzové nádoby, které byly v tom robě, takže zarazili to a pracovníci, byl to jiný režim, jinak nastavené podmínky archeologie, ty pracovníci muzea v Mikulově dostali dva víkendové, jeden víkend neboli dva dny, aby to vykopali ten hrob. A protože od pondělí měla stavba pokračovat dál, tak se jim podařili tady zhruba dvě třetiny toho zbytku hrobu vykopat. Ještě, aby to bylo komplikovanější, při tom vykopání zjistili, že ten hrob už někdo vykradl kdysi ve starověku. V podstatě relativně záhy po tom, co tam byli pohřbeni, ti, co tam jsou pohřbeni. Navzdory obou těmto problémům, my jsme takhle rekonstruovali v Mikulově, v té výstavě potom trošku, jako aspoň ten dojem z toho, jak mohla vypadat ta hrobová komora. Navzdory tomu je tam zhruba 250 předmětů a patří tím k nejbohatším takzvaným královským hrobům z doby starší doby římské v celé Evropě. To znamená, že v tom hrobě zcela evidentně musela být nějaká nesmírně bohatá elita. Jsou tam bronzové nádoby římské, přičemž část bronzových nádob byly v době, kdy se dostali do hrobu už nejméně 100-150 let starých. To znamená, jsou to nějaké tradice rodinné, které nějaké jakoby prestižní předměty, co ten rod, který tam asi nejspíš tady nějakou dobu stál v čele těch Germánů, těch, kterým říkáme Markomani, tak uchovával a v nějakém momentě, kdy došlo k tomu pohřbu, uznali za vhodné to vložit do té hrobové jámy. Toto je příklady ucha, další bronzové nádoby, toto jsou úplně excelentní výrobky i na římské podmínky. To znamená, že ani v běžném římskoprovinciálním prostředí takhle kvalitní ucha bronzových nádob bychom nenašli, možná v Římě, možná v těch bohatších domech Pompeji. Toto už je ta nádoba, o které jsme se zmiňovali, jsme se bavili. Jsou tam keramické talíře římské, které nikde jinde nenajdete, jenom tady na tomhle kopci. To jsou takzvané legionářské talíře a to je shodou okolností ta římská keramika, o kterou Germáni neměli zájem. Kterou na běžných germánských sídlištích nenajdete. Tahal to sebou každý voják, protože běžně z toho jedli a ku podivu je to v tom knížecím hrobě. Toto je zase naopak římská bronzová lampa, která sama o sobě je vysoce kvalitní, není úplně běžným nálezem, ale jako určitě není to tak unikátní jako některé ty bronzové nádoby. Nicméně ta lampa byla vyrobena nejpozději někdy v první polovině prvního století našeho letopočtu. Na základě rozborů těch usazení na tom hořáku je evidentní, že dokonce svítila. To znamená, že je klidně možný, že při tom obřadu, kdy ukládali toho náčelníka nebo ty náčelníky, tak to tam někde hořelo. To je velmi zajímavý, protože to neodpovídá běžným představám o germánském pohřbívání, spíš to naznačuje, že chtěli se tady jako zahrát trochu na Římany nebo naznačit si, že my už máme nějaké zvyklosti převzaté od Římanů. Tady jsou fragmenty takového skládacího stolku, nožičky skládacího stolku, které známe zejména třeba z Pompeji jinak. Jsou tam skleněné nádoby, které jsou v takovém počtu, nikde jinde nejsou u nás zastoupeny. Dokonce tady tato skleněná pánev je i hodně vzácná věc i v rámci římských provincií, spíš možná v Itálii, v severní Itálii by se dali hledat paralely. Těch skleněných lahví je tam nejméně 6-7. Jsou tam fragmenty stříbených nádob, zejména odpadlá ucha. Tím, že se vykrádal ten střed toho hrobu, tak je tam docela pravděpodobný, že krom toho, že se brali, nejsou tam moc lidské kosti, jsou tam fragmenty. To znamená, že ta těla už byla částečně zetlela, ale ne úplně tak, aby se úplně rozpadla. Nejspíš ty vykradači vyndali ta těla. To se běžně dělá ve všech dobách, kdy se vykrádají hroby, že se snaží
prokopat ke středu těla, protože ty hlavní odznaky nosí na opascích, že jo? A na opascích, na prsou, nebo třeba v nějakých těch sáčcích, co jsou pověšeny na opasku. Tady zjevně vyndali ta těla a nejspíš vyndali i poměrně dost velkou část té výbavy, co bylo kolem těch těl. A asi ty stříbrné, ty bronzové nádoby byly nad krajích naskládaný. Ale ty stříbrné, které jsou drobnější, ale honosnější, možná mohly stát vedle těch těl, třeba v tom byly i nějaké, že jo, organické milodary, které už zmizely, a klidně je možný, že ta hrobová komora částečně už byla zhroucená v době, kdy se to vykrádalo, a proto se ulomila ta ouška. Jo? Toto jsou taky takové držadla. V podstatě původně nějaký číší horizontální držadla ouška. Byly tam i dvě lžičky stříbené, to jsou římské výrobky. Zároveň to ale, přestože vlastně v mnoha aspektech to ukazuje téměř demonstrativně, že já jsem Říman, tak zároveň to ukazuje i to, že já jsem Germán echtovní. Je tam stříbrný fragment kování picího rohu. Je to jeden z nejmladších nálezů kování picího rohu vůbec na našem území. Už to odchází z módy, přitom ještě v starších dobách to byl hlavní znak těch germánských jako náčelníků. Bylo tam nejméně 7 opasků, jako rozdobených několika prvky, přičemž že nacházejí se už jenom ty odpadlé části a vůbec netušíme, kolik jich třeba ty vyrabovači vyndali v celku. Jo, toto je rekonstrukce toho, jak mohly dva takové honosné opasky vypadat. Naprosto unikátní kvalitě, stříbrné, zlatem plátované přesky, kováníčka. Toto jsou taková ty terče, které byly na tom opasku a patřili k těm přeskám z toho předchozího slajdu. Jsou tam zbraně, což já jsem říkal před chvílí, že v kostrových hrobech a v těch hrobech náčelníků elit nebývá. Je pravda, že část těch zbraní možná nebyly zbraně funkční. Toto je jeden hrot kopí, dva pohledy, ze předu, ze zadu. Ten hrot kopí je takhle velký, téměř půl metru dlouhý. Ten určitě nesloužil k tomu, aby s ním někdo bojoval. Spíš je to odznak. Proto jsou do toho i stříbrem tauzovány takovýhle nějaké magické znaky. Občas někde můžete zjednodušeně přečíst, že možná nějaké runy nebo předchůdce run, asi to nejspíš ne, ale jsou to určitě nějaká magická oka, nějaké magické znaky, které měly tomu držiteli toho hrotu jako dodat ještě na vážnosti, na důležitosti, nebo třeba i na opravňovali k nějakému obřadu, který i ostatní nemohli. Je tam i fragment jednosečného germánského meče, taky s nějakou stříbrem tanzovanou výzdobou. Jsou tam fragmenty okrajových kování štítů. My tady jich máme z toho římského prostředí opravdu nemnoho, jenom pár fragmentů. A ty bývají bronzové i běžné germánské, jsou bronzové. Toto jsou bronzové plátované stříbrem a v těch částech, kde byly ty ozdobné knoflíky nebo ty spoje, ještě plátované i zlatou folií. Je tam, já nevím teď přesně závěr, jestli 24 ostruh, to znamená, že 12 párů ostruh, přičemž některé ty ostruhy, jako co vidíte tady, určitě zase nebyly určeny k tomu, aby se obouchávaly při běžném nějakém užívání, že jo, ale spíš zase měli označit jako toho krále, toho nejmocnějšího mezi námi. Toto jsou ty spíš obyčejnější ostruhy, podobné vidíte i tady u nás ve vitrínách. A teď teda se dostaneme k tomu závěru toho, jak tohle všechno se propojí. Jo, královský hrob Mušova, sídliště Pasohlávka, to, kde jsme teď, ty Římané. Teď je hodně velkou otázkou, kdy se dostal královský hrob do země, jestli před příchodem Římanů, za přítomnosti Římanů nebo po odchodu Římanů. To sídliště Pasohlávka určitě existovalo v době, kdy byli Římani přítomní. To znamená, že to sídliště to má přece jenom trošku širší. Máme trochu menší možnosti úplně přesně dato zjistit, protože to, že to je něco, co žije.
vám zasype se jedna jáma, ale mezi tím už jste rozkopali tu druhou, shoří jedna polozemice, ale ne, neznamená to novou osadu, že vedle postavíte jednu. To sídliště má zhruba časový rozstyl od zhruba poloviny druhého století do počátku třetího století. U těch milodarů, které se nám uchovaly z toho knížecího hrobu, ty nejmladší spadají někam tak do 60. 70. let druhého století. V 70. letech druhého století byla tady ta římská pevnost. To znamená, že je tam nějaký částečný časový překryv. Ale je pravda, že ani to nedokážeme tak přesně časově určit, abychom museli vyloučit, že třeba byli až v 80. letech. Jo? Už vidíme v tom, že třetí století v tom není přítomno, to už jsou trochu jiné ostruhy, třeba jiné přesky. Nicméně nejspíš jako jsou v časové shodě. To nám vlastně jako potvrzuje, že to, jak popisovali Římané, že museli tady bojovat proti těm Markomanům a proti jejich elitám, že okupovali to území, že to dává že logiku, že vlastně šli tam, kde jsou ty vůdci těch nepřátel. Že jo? To znamená, že nám tak trochu potvrzují i ti Římany tady na tom kopci, že tady museli být Markomani a že tady museli být ty nejdůležitější Markomani, protože tady jsou největším počtu ty Římani. A oni sem šli proto, aby ovládli toto území. Trochu nám něco naznačuje, že i celá tady ta struktura, to sídliště, ten hrob, je uvnitř areálu, který zároveň Římané měli opevněný, to je uvnitř jejich opevněný. Že jo? Ta římská pevnost sice byla tady na tom kopci, ale my víme, že když zhruba na úrovni, kdybyste jeli na Brno, jak je ta křižovatka s benzínkou, tak od tam v podstatě od řeky až do obce Pasohlávky vede další mohutný příkop s valem, který znamená nějaký vnější prstenec opevnění. To znamená, že tohle území celé považovali za svoje, celé považovali za vojensky chráněné a to sídliště a ten hrob jsou uvnitř toho území. To znamená, že možná tam to byli spojenci, nebo ti, kteří byli ochotní uznat tu římskou okupaci a hned se přidali k Římanům. Nebo ti, kteří možná už dlouhodobě spolupracovali s Římany, proto tam mají ty starší předměty a teď se ujali příležitosti a prakticky se pozicionovali do role toho kolaborujícího náčelníka s těmi Římany. V podstatě jsou úplně v centru toho nejmasivněji Římany obsazeného území, protože Římani nejsou jenom tady na kopci, jsou tady hned za řekou, v Mušově na Pískách. Že jo? Je tam obrovská koncentrace táborů a vojska. V Ivani známe tábor, v Drnholci známe tábor. Toto je místo, kde určitě v době markovanských válek nebylo možné vyjít na ulici s protiřímskými transparenty. To by prostě tady nikdo určitě nedovolil. To znamená, že pokud tady oni v té době té římské okupace byli, tak museli být na straně těch Římanů. To znamená, že vlastně Římané přišli a aby mohli celé toto území ovládat a okupovat, museli zejména dostat na svou stranu a pod svou kontrolu to centrum, včetně tady těchto elit. V této souvislosti je tudíž vysoce pravděpodobný, že ty elity byly tam a ty elity se tam dostaly i do země. Tím pádem, to nám trošku jakoby i potvrzuje, respektive zapadá do toho řetězce archeologických potvrzení toho, co občas napsali i římští spisovatelé, že ti Římané sem nešli jenom někoho potrestat, umravnit a vrátit se domů, ale chtěli tady vytvořit něco, co stabilně jim bude podléhat a proto prostě i si pod svou ochranu vzali tady tuto elitu v těch Pasohlávkách. Římané odtud v roce 180 odešli, zda ten náčelník zemřel v roce 180 nebo 178 nebo 185, sice přesně nevíme, ale je zjevný, že to, co potom náčelníkovi zůstalo v zemi v tom hrobě, stálo za to někomu znesvětit tím, že to vykradli. Běžně jinak hroby se v době římské nevykrádaly. Vykrádají se až ve stěhování národu, tam je to častější, tam nejsme úplně jistý, jestli dokonce to není součást vlastních rituálů. Ale v době římské toto se běžně neděje. Někdo z nějakého důvodu relativně záhy, to může být jako 10-15 let, a jestli náhodou se nemohlo stát, že náhodou tato komunita to
prostřednictvím těch Římanů, protože zejména to zasáhlo samozřejmě Římskou říši, šlo to z východních oblastí, ale ještě počátkem 3. století je doloženo, že i v Galii a tak dále jsou velké ztráty. Celkově se modeluje ztráta obyvatelstva až na úrovni možná i 10% v důsledku toho moru, v tom širším. Jestli náhodou se nemohlo stát, že tyto kvůli té úzké vazbě těm Římanům se nakazily, a proto vlastně nikdo nechtěl sáhnout na ty předměty, které po nich tam zůstaly otevřeně na tom volném prostranství v pasohlávkách. Tak, děkuji za pozornost. To bylo všechno, co jsem měl v úmyslu dneska zvládnout. Cože? Ještě? Kdo neví? Tak však ještě budem dělat, ještě přijeďte. Tak já děkuji za velmi zajímavou přednášku. Bylo tam určitě spoustu podnětných bodů. Takže bych chtěla se rád otevřela diskuzi. Pokud byste se chtěli něco pana doktora ještě doptat, nebo naopak byste měli sami nějakou připomínku k přednášce. Teďka je prostor. Já se jenom zeptám, jak se vlastně zatopilo to území tady v Hušova. Dělalo se to předtím nějaký archeologický No, a trošku dělal, ale trochu v těch parametrech, co jsem i naznačoval u toho knížecího hrobu, že ho nebyl zákonem daný nástroj. Bylo to na libovůli stavařů a vůli stavařů utvářelo zejména, myslím, že krajský výbor strany. A vím, že byly oblasti, kde bylo umožněno udělat poměrně rozsáhlé a velké záchranné výzkumy, zejména v Pavlově a pod Pavlovem, to znamená pod tou střední nádrží. A vím, že byly i oblasti, kde ty archeologové avizovali, že tady je potřeba dělat výzkumy a přišli po víkendu a už se tam bagrovalo pryč. Jo? Takže bohužel určitě to nebylo tak uděláno, že bychom něco takového chtěli dneska připustit nebo chtěli dneska považovat za akceptovatelné, ale nějaké stopy jako archeologické zjištěny byly. Já jsem teda jako zatím dělal jenom negativní zkušenosti, přestože občas pracujeme i s nějakými nálezy a výsledky, které ty archeologové tam dokázali zachránit, tak vlastní archeologické praxi tady jsem spíš měl ty zkušenosti, že když v 90. letech občas probíhala taková ta debata, jestli by neměla být ta hladina nižší nebo vyšší. Zejména byl tlak na to, aby byla nižší, aby mohli hnízdit ptáci a tak dále na těch ostrojech. A jakmile se upustila hladina o půl metru, tak v některých oblastech to znamená, že ustoupí vlastně, že o ten břeh třeba i o 10-15 metrů, kde najednou přijdete a vidíte, že tam se válí tisíce jako střepů. Občas se nám stalo, že nás přivolali i ke kostce, co tam ležela. Už samozřejmě nebyla už jako v hrobu podobě, protože byly odplaveno všechno kolem, ale bylo očividný, že to mohl být hrob možná raného středověku, možná ještě starší a podobně. Určitě je tam velké množství, jako, ne že je tam, že by na nás tam čekalo, ale bohužel tam zaniklo velké množství určitě i těch archeologických památek. Ano, ano. No Jevičko už nebude úplně vaše, ale je to součást té linie Římanů, Jevičko, Olomouc a Hulín, které vlastně kopírují ten okraj té okupované zóny. Vy byste chtěli jako vidět archeologické nálezy z těchto táborů? Tak to bohužel, já jsem ty tábory nekopal. Jako Olomouc kopalo archeologické centrum Olomouc. Je teda pravda, to jako abyste neměli přehnaná očekávání. Těch polních táborek, těch nálezů je extrémně poskrovnu. A dokonce se může stát, že se provede dost velký
kousek odkryv kousku příkopu a nebude v tom žádný nález, nebo bude tam jeden střep. On ten jeden střep to pomůže datovat, určit, z jaké doby je, ale nebude to mít takovou tu podobu, jakože nálezy, které vidíte tady. Jo? Ty vojáci tam přijdou, jsou tam nějakou dobu, odejdou, plní nějaké taktické úkoly, opět se vrátí, mají tam stany a podobně. Jako, myslím si, že z olomouckého tábora je jako pár takových drobných jako želez, které jsou někde v odborné literatuře zmiňovány. Kdo je uchovává, nebo kdo to, to nevím. Že jiná instituce, fakt nevím. Já pracuji tím, co jsem viděl buď na vlastní oči tam, nebo potom v odborné literatuře. V Hulíně Pravčicích se našla keramika, tady ta červená, která určitě byla z doby užívání tábora. My to známe z literatury a pokud na tom budete trvat a napíšete mi třeba e-mailem, tak já se pokusím se podívat do literatury, kdo uchovává nálezy z Hulína, protože ty mají jako regionální spádovost, že jo, ty sbírkotvorné instituce. V Jevičku je jeden hrot kopí a taky kousek tady té sigiláty, ty jsou určitě uloženy v Boskovickém muzeu, ale protože teď to vím, že město Jevičko vytvořilo nebo vyčlenil nějaký prostor ve městě, který chce využít, není to takovýhle, ale je to jako přece jenom jedna docela solidní místnost v nějakém jejich jako kulturním zařízení, kde by chtěli mít nějakou prezentaci Římanů, Germánů v tom regionu, tak si myslím, že ty tam mají relativně velkou šanci, že záhy i vypůjčí z Boskovic ty fragmenty keramické a že to tam vystaví. Jo, to tak, takhle umím. Jako. Ještě nějaké další dotazy? Já jsem se chtěla zeptat, jak se ptala tady Jitka, jestli máte vůbec představu, kolik strašně moc nálezů by se provedlo, kdyby ještě před západu těm hlubinských nádrží. Ježiš, má uršíleně moc. Máte nějakou tupu, že tady bylo větší množství těch vojenských táborů? Aha, a to shodou okolností, to shodou okolností ne. Ono to zase, že jo, ta přehrada prakticky je takový trošku jako trik, že jo, to je prakticky zaplavení, zaplavovaného území. Jako z velké části to území i dřívejších dobách patřilo k území, které téměř každý rok vlastně tady je, ještě neregulovaná, zaplavila. Ono to mělo být dokonce jakoby protipovodňové opatření, akorát náš dnešní pohled už se na to změnil a už si říkáme, že nutně možná povodním se nemůžeme bránit tím, že všude uděláme betonové stěny, ale že spíš třeba nepůjdeme bydlet tam, kde se to rozlívá. Že jo? Ale zase to znamená, že část těch oblastí, které byly trvalé ohroženy těma záplavama, tak to jim se vyhýbali i v dřívejších dobách. Jo? Ale co je tam, jako, kde mohlo zaniknout relativně hodně archeologie obecně, je, že tady ty krajiny s těmi lužními lesy a tady těmito typy řek neustále mění ramena a mezi nima jsou různé duny a na těch dunách jako jsou doby, kdy je trošku jako více sucho, ty duny vystoupí, tam může být osídlení, já nevím, třeba z eneolitu nebo z doby bronzové, pak to v nějaké fázi zase to není, pak tam může být osídlení keltské, jako my jsme ji vykopali třeba osadu keltskou a raně středověkou, kousek dál proti proudu Die, kde nám říkali dopředu, že tam vůbec nic nebude, protože to je záplavové území. Ale protože tam šli bagrovat, tak my jsme to šli dozorovat a bylo vidět, že až od vrcholného středověku těma záplavama se tam zanesla původně přítomná duna a na té duně byly ty osady. Ale ty zdaleka nejsou tak rozsáhlé, aby unesli ty římské tábory. Pokud by dnešní metodikou bylo možné něco vyloženě souvisejícího s římským vojskem zjistit, tak si myslím, že nelze vyloučit, že někde mohly být třeba nějaké stopy nějakého dřevěného mostu, něčeho, co jim umožnilo tu komunikaci. A tím, že
dokud prostě ta řeka tam opravdu mohla přirozeně fungovat, tak ona udržuje tu vlhkost zemní tak, v takové vysoké míře, že teoreticky možná tam mohla být šance ještě dokonce, aby se uchovaly nějaké relikty toho dřeva. Jo? Ale Tábor, úplně si myslím, že možná Tábor nám neutekl.